jak vy, Ludkovia, ale já v téhle zime, kde je všude sníh, je mínus, a koukám zrovna Škodovečku, tak si to tam trejda na písečku. Teď si podhuším kola. Ještě změřím, nakolik budu podhuštěný. Já je nechám tak, klasicky je dávám na 2,5. Tak teď bych je dal tak na 0,8, ale to možná bude hodně měkké, tak třeba možná 1,2, aby to auto úplně nekleslo kvůli světlé výšce. Už se začíná dělat hezké počasí, takže červánky takové krásné.